Ahoj, já vás vítám u nového videa, ve kterém bych se chtěl zaměřit na to, jakým způsobem si zvýšit Close Combat Damage. Objevil jsem jednu metodu, podle mě s obrovským potenciálem, tak se pojďme podívat, jak funguje a jestli je opravdu tak dobrá, jak vypadá. Jedná se o klan Kuroda. Klan Kuroda má vlastnost Close Combat Attack Status Enhancements Scale D-. Increases Close Combat Damage in proportion to the number of Status Enhancements in effect. Což znamená, že mě zvýší Close Combat Damage v závislosti na tom, kolik pozitivních efektů na sobě v jednu chvíli budu mít. Na testování jsem si vybral misi Isle of Demons level 970. A toto bude můj testovací subjekt. Takže dám si na něho element, půjdu na něho ze steltu. A moje výchozí hodnota bez jakéhokoliv statu enhancement je 21 799 fyzického poškození a 6688 elementárního poškození. Takže dám si element a jeden status enhancement. ...22017 a 6755 elementárního poškození znamená, že fyzické poškození bylo zvýšeno o hodnotu 218, což je 1% ze základní hodnoty, a elementární poškození bylo zvýšeno o 67, což je rovněž o 1% ze základní hodnoty. Takže pojďme na 2. Element. 1. A 2. ...22235 a 6822. To znamená, že základní hodnota fyzického poškození byla zvýšena o 436, což jsou 2%, a elementární poškození bylo zvýšeno o 134, což jsou rovněž 2%. Element. 1. 2. 3. ...22671 a 6956 znamená, že fyzické poškození bylo zvýšeno o 872, což je o 4% víc. Se třemi staty enhancement bylo poškození zvýšeno o 4% a elementární poškození 6956 bylo zvýšeno o 268, což jsou rovněž 4% ze základní hodnoty. Takže pojďme na 4. Element. 1, 2, 3, 4. 23543 a 7223 znamená, že fyzické poškození bylo zvýšeno o 1744 a elementární poškození o 535, což je 8% více pro fyzické i elementární poškození z základní hodnoty. Tak, pojďme na 5. 1, 2, 3, 5. 23979 a 7357 znamená, že fyzická hodnota byla zvýšena o 2180 a elementární o 669, což se rovná 10% plus Close Combat Damage. Tak a pojďme na 6. Element. 1, 2, 3, 4, 6. 23979 a 7357 znamená, že hodnota byla zvýšena o 10% stejně jako u 5 statů enhancements. To znamená, bohužel, že je tady omezení maximálně 5. 5x status enhancement rovná se výhoda 10% plus Close Combat Damage a od 6 nahoru, bohužel,
zvýhodnění už není. To je pro mě osobně obrovské zklamání, protože kdyby to nebylo omezené, anebo alespoň ne tak moc, tak vám ukážu, jak bych to dokázal využít. Takže pojďme počítat. Element. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Jo, Carnage Talisman zkreslil výsledky, příjem Amrit a bonus z purifikace. Jo, zkreslili výsledky. Ale naprosto bez problému jsem se dostal na 25x status enhancements a měl jsem přitom úplně ten stejný bonus, to znamená 10% close combat damage. Za mě obrovská škoda. Každopádně, tento klan je podle mě dobrý i přesto, že je tam to omezení maximálně 5 statů enhancements pro ten 10% bonus, který už se potom bohužel nenavyšuje. Tak pořád si myslím, že je ten klan dobrý, protože nemá jiné omezení jako například close combat damage full life, close combat damage when critical, close combat damage full life enemy a podobné. Jo, je to čisté close combat damage, takže podle mě to pořád má cenu a je to dobré. Určitě se na ten klan podívejte, vyzkoušejte si ho, protože opravdu si myslím, že je dobrý a co jsem se díval na počet členů tady tohoto klanu Kuroda, tak tam je opravdu pár lidí, jo, a je to škoda si myslím. Zkuste se na ten klan podívat, je opravdu dobrý a to bude už pro dnešní video opravdu všechno. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když ho podpoříte lajkem, no a my se zase uvidíme u dalšího. Do té doby se mějte moc hezky a ahoj!